To je ono, výborně. Nezapomeň, že to musíš říct opravdu zřetelně. Přijď na lice! Cože to řekl? Přijď na lice. No, nazdar. Čahoj, mé jméno je Charlie Nejakovský, tohle je pořád Games Over a já vás vítám u druhého pokračování na hru Harry Potter. Tentokrát tady máme Harry Potter a tajemná komnata a doufám, že se na to strašně všichni těšíte. Musím říct, že tato série je u mě hodně, ale hodně oblíbená a koukal jsem, že za necelý den jste si to prostě vylajkovali, že chcete prostě další pokračování, což je paráda. Co jsem koukal? Tak nás čeká toho daleko více k vidnice. Je tady fanfrpál a pak tady budou různý cvičení kouzla, úplně jiný kouzla budou samozřejmě, nějaký nový kouzelnický album a pak tady jsou snad i duely. Já jsem druhý díl nehrál, takže akorát vím, že tam pak budeme chodit nějakým podzemem, ale to je tak všechno, co vím. Dobrý, takže vám tímhletím všem moc strašně děkuju, vy co podporujete tuhletu sérii a tohle to je pro vás, jdeme na to. Harry Potter lived at number 4 Privet Drive with his horrible uncle and aunt and their hateful son, Dudley. Harry was often locked in his room, and even though he was a wizard, he couldn't escape because he wasn't allowed to use magic when he was away from school. One evening, a house elf named Dobby appeared. Harry Potter must not go back to Hogwarts. If Harry Potter goes back to Hogwarts, he will be in mortal danger. Dobby disappeared, and shortly after, Harry's best friend Ron Weasley and his brothers Fred and George arrived in a flying Ford Anglia to rescue Harry from his prison. They flew him to their home, the Burrow, where Harry spent the rest of the summer before traveling by flu powder to Diagon Alley. Harry met up with Ron's sister Ginny and went with her to Flourish and Blotts, where the famous wizard author Gilderoy Lockhart was signing his latest book. Great Scott, is that? No, surely not. It is. It's Harry Potter. Ladies and gentlemen, this is the perfect moment for me to make an important announcement. I have great pleasure in announcing that I will be taking up the post of Defense Against the Dark Arts teacher at Hogwarts. Oh. Bet you loved that, didn't you, Potter? Famous Harry Potter. Can't even go into a bookshop without making the front page. Leave him alone. He didn't want all that. Potter, you've got yourself a girlfriend. I suppose your parents will go hungry for a month to pay for all the books you're going to need at Hogwarts. It's the least I can do to help out the poor and needy. Harry! We've missed the train! The Hogwarts Express left 5 minutes ago! Oh no! What are we going to do? Well, I know that Dad took the flying car to work this morning. It's parked in Charing Cross Road. Okay, it's our only chance of getting to school on time. Being sure to check that no one was watching, Ron and Harry took off in the old Ford Anglia. Now all we've got to worry about are airplanes. I can't see anything in here.
Hele, asi nejsem jediný, ale právě jsem teďka ohluknul. Stop! Jako to letadlo, to byla fakt Randalf. Ty moje uši. Tyhle, to fakt bolelo, já jsem to vůbec nečekal. A kde jsou moje 3D brýle? Víte, že já do těch lehkace nerad mluvím, ale teď musím. Ron, where are you? Over here, Harry! The Whomping Willow's got me! A ten z... Don't worry, Ron. I'll come and get you. Just hold on. I can't do anything else. Hurry up, Harry! Oni už tady hejbají pusou v tomhle díle. What the fuck? A hlavně tamhle... Pod tím, tam je ten znak, co musíme udělat. Takže hněpindou bude. Ale. The fuck? Oj. Drhlap. I can open chest with the Alohomora spell. To cast a spell, press and hold the left mouse button. Ty vole, on už s tím čaruje úplně jinak. Fazolky už jsou menší. To climb over low walls, I just have to walk into them. I can use this gargoyle. Proč mně přijde, že ty zvuky máme strašně nahlas? Ovládání, blablabla. Tady to není. Tady to bude. Detaily objektu. Na jedničku. Tak. To mi neříkejte, že už to bude tak hrozný. Tyhle mě tady fakt mám vybuchly uši už třikrát. Dobrý no, tak teďka neslyším za z toho týpka. Tak na dvojku a hudbu taky na dvojku. Nebo na jedničku. Ne, dobrý. Říkáme to tak, já nerad tohle dělám během záznamu. OK, super, zase budeme omdlívat. Ty vole, furt to funguje, je to furt to samý, nice. A jo, tady ten díl je dobrý, ten se mi zatím líbí, konečně to funguje tak, jak má, nice. Už se těším fakt na další díly. Jenom to lezení furt není to ono, ale to se podá. Tamhle tu trhlinu, myslím, můžu rozbít, co jsem viděl. To hnedka uděláme. Dobrý, dám doplní teda životy. Ta svině jak utíká. OK, to jsme přesně potřebovali. Jinak dejte mi určitě vědět, jestli chcete videa Puze se mnou, a nebo jestli chcete i Suzy, aby do to tady se mnou povídala, komentovala to. Protože minule jsem si ji k tomu přizval, takže bych byl pro, aby jsme si k tomu třeba přizvali ještě jednou. A nebo víckrát, záleží čistě na vás, že jo. Ještě, že tam ten znak je. Thanks, Harry. On tam ale přijde o život a jenom. Díky, Harry. Jsem ti strašně vděčný. Ona si prdla. Jo, to je auto. OK, tady něco je. Ty zvuky, to je... Nechápu, kdo to vymyslel, já si s tím pak budu muset pohrát, normálně. A jak jsi tam jako doskočil ty? Ty vole, Rone, ty jsi odsaď skočil až tam, jo? Ne. Jí má skočit jednou jenom pořádně. No dobrý, už jsem tady. A Rone, neraď. Na to tady nikdo není zvědavej.
ty vole, to je vždycky taková rána. Se na to musím asi zvyknout. Tak, super, kde to jsme teďka? Hele. Truhla. Kartu, give mi kartu. A k čemu tentokrát budou tyhle ty fazolky? Protože posledně... Hele, karta. Posledně jsme to vlastně dali... těm dvou, aby nachytali Snape, aby mu udělal nějakou zlořádovinu. Is a bronze wizard card. There are 50 of these scattered throughout Hogwarts. Each time you collect 10 new bronze cards, you are given a permanent stamina increase. Pressing the escape key will allow you to access the Folio Magi and look at the wizard cards you've collected thus far. Okay. Hned se kouknem. Tak jak nám to radí. Tak. Hesper Starkey. Čarodějka, která studovala využití fázy měsíce při tvorbě lektvaru. Okej, okay, no, to asi to bylo dobrý, co? Dej fazola! Ještě v letu jsem jistich, nice. Máš ještě. Tak kolik jich z tebe dostanu? Dvě. A z tebe ještě vyletěj. Takový ten hnědý, ošklivý, fuj. Z příchutí párku. Ne, tyhle to jsou oranžový, to je dobrý. Nahrávání hry, what? Ale no tak, Rone, co jsi to proved? Můžu tě nějak začarovat nebo něco? Nemůžu. Ježiš. Jenom žer slimák, já. Už bys jí měl. The rain has stopped. At least we'll be dry when we get expelled. Come on, we'd better get up to the school. Tak jo, tak jdeme. Doufám, že mě nechytí Snape. Hele, truhla. Ta mi neunikla. Okay. Dvě. No tak to mě došlo, že jo? Když nám to nefunguje Alohomora. Co tohle? I knew it. To je všechno, co? Tam je to taky zamčený, tak jo. Ron se fakt ztratil, ty vole. Tady ušel, ty vole, tak 10 kroků a už se ztratil, jo? Ale tam je truhla. Ron, nepočkej tady, jo? Hned jsem zpátky. Tohle to je strašně důležitý. Dej to víš. Ale tam je něco. Zajímalo by mě, jestli se to dá už použít. Ne, to bude trampolína, jasně, to vím. To se musíme naučit, samozřejmě. A na druhé straně co? Trampolína, tamhle karta, OK. Kartando, budeme potřebovat. Na tamto taky ještě nemůžu, na to neumím kouzla, i když bych správně asi měl. Na kytky bych měl umět kouzla, ale tady truhla, yes. Tak jo, snad tady najdu zase další tajemství, jo. A hele. Ale no tak. Vole, takový. Ne. Ne. Hele, tohle se dá čarovat, jo. What? Já jsem se zase budu muset vracet a já to zapomenu. Já už to vím předem. Tu. Lop. Tak jo, danke schön. No, jdeme konečně, no, za hlavním úkolem, já už vím, vy už jste úplně netrpěliví a říkáte si, Charlie, už přestaň sbírat všechny píčoviny okolo. A když mě to baví. Rone, čekej, nahrávej. Rone, nahrávej hru. On to je vlastně Harry. To je jedno. Já jsem řekl Rone, tak to bude Ron. Ne.
Vůbec jsem to včera nedohrál, takže vůbec si to nepamatuju. A tady nějaký obrazy by měly se dát hnout. Ty nejsi jasný. A tam na té druhé straně někdo jasný bude. Ne jo! Abyste schořili všichni. Nebo ne? A dáme nahoře. Šup, šup. Teď jsem úplně zapomněl mluvit, protože se tady soustředím, abych tady našel nějaký super věci. Co je tady? Tady je zmizel. Jo, tady bude asi zmizel. Ne, nebude. Kdyby tady mohl mít ložnice. Tamhle nějaká ta síň, tamhle vidím zmizel, Nebelvír, Havraspar a... Mrzimor, správně. A já, Rone, už jdu, ale jsem. I tady si to pamatuju z jedničky. Wow, co jsem to našel. Proč nemůžu použít kotlík? Karta! Juhu! Co to máme za kartu? Andros neviditelný starověké Řecko, údajně jediný známý kouzelný, který vytvořil patrona obřích rozměrů. Expecto patronum. Asi to bude asi ono. Dobrý, já už půjdu za tím Ronem, ať prostě pak už můžu jít na hodiny a učit se nový kouzla a už všechno odemyka, protože jakmile tady začnu běhat a všechno řešit, tak odhalím věci, které už pak dál nemůžu odhalovat. No. There's the portrait of the fat lady. Give her the password and let's go to bed. I thought you'd have the password. Why would I have the password? Why would I have it? I've been with you since we got here. You're right. I better know who would have it. There you are. Right on time. I heard the most incredible story about you two getting expelled over a flying car. Oh, Marnie, please, we're tired. Could you just tell us what the password is? Wattlebird. It's good to see you again, Harry. Baculatá dáma. Já jsem si říkal, ten Ron je nějaký veliký a on je buglej. Mum's furious, by the way. You two should hear about the bean trading system we've set up. It's based on Bertie Bott's Every Flavor Beans. Fred, myself, and several of our associates have set up trading opportunities throughout Hogwarts. Some of us will occasionally have an item to trade. If you have enough beans, we'll trade with you. Where are we supposed to get all these beans? They're hidden all over the place. It's not hard to find them. You should have enough to start trading in no time. It'll be a pleasure doing business with you, I'm sure. Já mám dost. On jaký vysoko. Jenom to Erko ne. Aaron. Robin. OK, super. Once inside the common room, Harry was greeted by the cheers of his fellow Gryffindors. Harry and Ron became Gryffindor heroes due to their little accident with the Whomping Willow. Harry slept well that night and looked forward to his first day at Hogwarts. No, tak hurá. První den, první hodina. Good morning, Harry. It's time for our defense against the dark arts lesson with Professor Lockhart. I just love his books. He's such a brilliant writer. Defense against the dark arts on the third floor. Follow us. Fellas. No tak jo, no. Co mi zbývá? Že vás dohoním. To vypadá, jak kdybych měl v ruce pomlásku. A kdo pak dostane, ještě jak se u toho upere. To je prostě mrda. Tak OK, no, první hodina. Oh, to ne, ne. Harry, defense against the dark arts is up here. Try to hurry, Harry. We'll get to see Gilderoy Lockhart in person. Tak díky, že jste na mě počkali. Hele, tady někdo obchoduje. Hi, would you consider it? What do you have? I have Flubberworm mucus for a limited time only. Press on the yes button to accept the trade or the no button to decline. Oh, really?
Co to je? Je to bude na ty lektvary? Ne. Já vím. A chci karty. Sorry, I've run out of stock. You'll have to come back later. Dobrý. Karta? Paráda, paráda. Tamhle kotel. To si uložím, tu kartu jednu. Eka zjistíme, co právě on. Oh, sorry. I just sold my very last item a moment ago. To jde do prdela. What do you have? I have flubberworm mucus for a limited time only. A já to koupím, jako, tak co se stane? Dobrý, hoď to skrz mě. Always glad to sell to you, Harry. Super. A ještě dřevo, jo, budu potřebovat. Mm. Paráda, paráda, no. Tak teda dobrá. Vůbec nevím, k čemu ty tvary budou. Já nerad čekám. Hello, Harry. Oh, hello, Nick. Even after all these years, I still find new secrets in Hogwarts. Here's a special area that you can unlock only if you collect all 40 silver wizard cards. For every 10 silver wizard cards you collect, you'll get a key that will allow you to open one of the four locks on the door. See if you can find all 40 silver wizard cards hidden throughout Hogwarts and the grounds. OK, no tady máme nějaký kotlík a na druhé straně taky. Jenom jednu fazolku, jo. Tady jsme čin, no, ale... Žádná sláva teda, za to s tou hulkou a jdeme pryč radši. Tebe to ne. Tam byla Mona Lisa. Ne, a vypadal to hodně stejně. Schválně, kdo si ji všim taky. Je to tady? Dobrý. Hele, tajná místnost. Ty vole, já jsem tak dobrý. Jo, my jsme se nekoukli na tu kartu, že jo? Teď jsme dostali tuhle. Edhelred. Vždy připravená středově. What the fuck? Data neznámá, slavná tím, že útočila pro nic. Kdy to je týpek? A proklínala nevinné kolem jdoucí, zemřela v brance. Bavíme se o tom sami. OK, dobrý, nebudu se s váma hádat. Ale myslím si, že to bylo něco ztraceno v překladu, lidi. To je původně. Jsem s tím měl strašný problém tady s tou hrou. Než mi to běhalo na nějaký 60 FPS, jako teď, tak jsem měl strašný problém to všechno udělat. Protože to bylo i fotoalbum, to se sekalo normálně. Se mi to sekala takhle stará hra. Nepochopím, jak je to možný, ale prostě tak to bylo, no. Tak to byl takový menší zádrhel, pak jsem to měl v angličtině a nešla do toho hodit čeština. Ale fungovalo to už zase pro změnu dobře. Tak jsem si furt tady lámal ze Suzy hlavu, jak to celý udělat, aby to fungovalo. No nakonec, jo, jsem to pořešil, ale... Nikdo mi nepište, kde jsem to stáhnu, prostě to... Musíte hledat sami lidi, já nemůžu takhle porušovat takové pravidla YouTube. A do prdele Norrisova. A teď mě chytne Filch. I'd better get out of here. Filch might be lurking nearby. Well. I heard a crash and what do I find? Mr. Harry Potter and a broken, irreplaceable antique vase. Argus Filch, the caretaker, was loathed by every student at Hogwarts. Some thought his cat, Mrs. Norris, spied on students. Honestly, it just fell. What was that? Hey, what are you talking about? I heard a voice. Hearing voices won't get you off. I'll mark this down against you. Now move along while I clean this up.
I must have been hearing things. Slyšíme, jo. Kam jdeš, Harry? Ne, ne, stůj. Stůj, tam je kota, jo. Oj, mě brdá taky, ty vole. Já můžu mít chvilku klidu. Don't think you can outwit me, Mr. Potter. I'm on to you. Ty vole, slizák Filch. Hej, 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 kam jsem se to dostal? Ne, tyhle ty ne. A mě už se neprobírej. Ten nejí můžu furt čarovat. To je dobrý. Jo, takhle já ho na tři rány můžu zabít. No tak to je paráda. To je mrda. Tak jo, z toho budou dobrý prachy. Nebo fazolky, teda jsem chtěl říct. Ne, ne, ne. Rona, ještě chvilku vydrž. A zareštím všechny fanoušky. Já vím, ale prostě tady to potřebuju všechno prověřit. Hry, dělej! Ne, naser si prostě, já si myslím, že tady něco je. A ono není, no. Tak už jdeš! Jo, už jdu, proboha. Jo, tady je! A do prdele, zase něco našel. Proč to nefunguje? No hurá. Olala, olala, kartu. A fazolky se taky budou. Ty vole, proč to musí lítat na všechny světové strany, co existují a co ne? A to je jedno. Welcome to Defense Against the Dark Arts. My fame makes an introduction unnecessary, but I'll delight you with one anyway. I am Gilderoy Lockhart, Order of Merlin, 3rd class. Honorary member of the Dark Force Defense League, and 5-time winner of Witch Weekly's Most Charming Smile Award. Ah, I see you've all bought a complete set of my books. Well done. Today, we shall be learning the Rictus Sempra spell. Rictus Sempra is very useful when stunning certain pesky creatures such as Cornish pixies. Who wants to be first? Harry Potter, will you step down here, please? Lucky. Ty vole, a teď jak se to čaruje? Clear your mind completely, Harry. Don't even think about it. Stalo se. And concentrate on the symbol in front of you. See the wand? It's going to move its way around the symbol. At the exact point when the wand passes over the arrows, hit the corresponding arrow key. This exercise has 3 parts. You must hit all of the arrows correctly in order to progress to the next round. Ready to try? Round 1, begin! No já vůbec nevím, který šipky. Jo, takhle, tak super, no. Já myslel, že to budu muset obtahovat, já. Ježiš, já jsem debil. Keep it up. You're almost as good as me. Nechci být stejně dobrý jako ty, protože ty umíš totální hovno. Zlatovlase. Very close. Very close. Toto fakt musím mít všechno dobře, jo. Jaj boha. A tak aspoň bodíčky pro Nebelvír. No, teď už je všechno dobře. Well done, Harry. You've advanced. Ty vole, spod mi mikrofon. 5 points to Gryffindor. Co? Round 2. Dobrý. Jo, tohle to je moje. To dáme lidi, hele. To budu zadarmo, bude jiné jako v prvním díle, ty vole. Tam jako to obtáhnou, to bylo těžký jak prase. 10 points for Gryffindor. Ty krávo. Tak jo, maličký soustředění by mi neublížilo, ale jelikož to musím komentovat, tak tohle bude kurva těžký. Ale dal jsem to. Fabulous work, Harry. Aren't you glad you've learned from the likes of me? You've now completed the exercise. Jste tak namyšlený kokot. 15 points to Gryffindor. Ale body dává slušný. You've learned Rictus Sempra. You didn't do as well as I did the first time, but then who could? Now, how about a turn in the spell practice arena? Mně se líbí, jak zajímavý ten obraz, to byl přesně ve filmu. To je fakt dobrý. Ježíš, teď zase přijdou tyhle ty části. To complete the challenge, you must find the completion star, which will be found at the top of this tower. Try to get to it as quickly as you can. If the challenge timer reaches zero before you have the completion star, you lose the challenge. Aha.
Along the way, you will find challenge stars. Collecting challenge stars will boost your timer and score. Try and find them all. Try to get the completion star with as many seconds remaining as possible. The higher your score is when you complete the challenge, the more house points I will award you. Ready to begin? Good luck! 3, 2, 1, go! 3, 2, 1, go, Walla! Firecrabs are nasty little pests that like to shoot hot flame out of... well, at you. You can stun them by casting Richter Cypra on them. Then you can use Flipendo to push them around. Jo, a já bych jí měl hodit tamhle. This indicates that a firecrab placed on or nearby the symbol will cause something to happen in the world, Harry. Try and use Flipendo to push the firecrab onto this plate. Jo, tak už jdu na to. Takhle. A takhle. Jo, ale já myslím, že tam dojede. Dobrý, dobrý, dali jsme to a odevřeli se dveře. Co jsme chtěli víc? Nic. Proč tady ukazuje? Je to jen tak random, škoda. Kolik mám času? Slyším žábu. Super, no, tak to se mi teda povedlo. Já jsem mohl vyjet nahoru a... Nein! Žabičko, ke mně. Sice tě nepotřebuju, ale... Tě chci tě, víš jak. A hele more. Aha, karta, tu se prohlídneme potom. Byla bronzová, jestli se nepletu. Těch bronzových už má... Začínáme mít dost, ale tak to není divu, že jo. That's a giant orange snail. Avoid touching them or their slime trails. The acid that they secrete will burn you. Harry, trust me, I know. Richter Cypra will stun them, and then you can use Flipendo to push them around. No jasný, no. Tak to mě tak nějak došlo. Když tady na to máme... Jo, ono zmizí i toto, jo. Ale hele. Oni na mě flušou. Jako fakt? Tak. Tím bych se s váma vypořádal. Chyť se, Harry, no, to je ono. Šups. A šups. Už jsem sesíjal to kouzlo. Lidi, fakt. Jestli mi to vezme životy. Hotovo, zametíno. To stačí šupnout semhle. Tak. To je rychlý. A ještě tak. Hop a hop. Mrda. Mrda. Dveře odevřeny. Ale za to budu, za to něco bude, ne? Co vy na to? Jo, zdržuju se, vím, přicházím o body, ale prostě... Ne, OK, nic. Tak as... Jo, se zamklo, aha. A tak aspoň ty fazolky byly, no. They will try to steal your Bertie Bott's beans. Flipendo will push them onto their backs and cause them to drop anything they might have stolen. You can also pick up gnomes and throw them around. Throw them into a gnome hole to permanently get rid of them. That is a gnome hole. This is where gnomes come from and where they go to deposit stolen goods. Throw gnomes into these holes to permanently get rid of them. You cannot climb into them. Takže mi chcete říct, že musím strčit svého trpaslíka do díry. No tak nemám šanci. Je na blbém místě. Já ho nedostanu od zdi. Ne, to je marný. To nebudu ani zkoušet.
ten se zatočil, ty jo, jako lotočář. A nevím, proč jsem to řekl, ale okej. Okay. Snažím se být vtipnej, pochopte to lidi. Tak, co tady máme? Nic? Super. No to není super, ale tak co se dá dělat, jo. Další karta, paráda. Tak se mi to líbí. Ne, tohle to se bude dobře, že jo. Vydrž, budeš hnedka na řadě. A ještě jednou. No, hotovo. To nebylo špatný. Jo, tady tyhle ty tréninky ve dvojce jsou lepší. Jsou daleko lepší, si myslím. Zalez do díry, šneku. Šnečku, šnečku, vystrč. Nic, nevystrkuj nic, protože jsi v díře, kámo. Tak, no ale ne, tyhle ty ďábelský želvy. Tak jo, žábu taky, zpátky do domečku. Mrdá, ještě druhou. Tak super, můžu tady na to, můžu. A tamhle je nějaký secret, já to vidím, já to vidím. V klidu, hlavně v klidu. Jo, Lumos. Ty vole, jsem se lak. Infarkt. Ty vole, teď jsem měl co dělat, ty vole, abych se nekáknul do trenek, ty vole. Ty vole, já úplně zapomínám, jak to jsou ty zvuky na hlas. Jo, tady to nefunguje, aha. Dole slyším žabičku. A kartando. Tentokrát už si na to dávám pozor a fakt se koukám do těch druhel. Jo, já si to tady jenom sezbírám, pane slimáčku, a zase pokraču. Tak jo, tady zase nějaká háranka mi to bude vysvětlovat, ne? Počkat, počkat, nechápu. Jo, jasně, už to vidím. Ne. Takhle a teď tu spodní. Jo, výborně, jedny dveře odevřené. Jo, to mi se o boku sníš. A ještě tady máme truhlu. Tam už nebude karta. To říkám. Dobrý, no. Tak jo, ta spodní je dobře, jenom tu prostřední, jo, říkáš. To máme. Máčknu to. Ta hvězda už je dole. Ta hvězda už je opravdu dole. Využiju toho, že tady musím čekat. Fajn, super. No a teď tu prostřední, no. To je tohle, tohle. Tohle nikdo neviděl. Pořádně tomu nalož, Harry. Nalož tomu. Tak jo. A co mi spadne teď? Jo, to je vejtah. Vejtaha. Kudy mám jít? Typu, že tudy, ale... Co když to vezmu na druhou stranu? Jasný, to je úplně jasný. Ještě šedivá, abych si jí tam nevšiml, ne, ale hovno, mě nedoběhnete. Tvůrci Harryho. Ty to zařve.
Táhni dolů. A ty taky. Výborně, výborně. Druhla. A karta nikde, co? To je zajímavý, to je zajímavý karty, tady neexistují asi. Tak co, co tady bylo? Kartu! Řekni, kde ty karty jsou. Proč nemůžu mít normální dětství jako Harry a mít tu tunu karet? Ty krávo, to mám jako skákat dolů. Tam ještě něco bylo, ne? No dobrý, no. Tomu se asi nepodíváme. No jestli tam musel být, no. Prostě nevím, jak jsem se tam měl dostat, tam už nic nebylo. Jo, hold. To se nedá svítit. I když je tam rozsvící, no. Třeba se tam ještě dostanu, ale o tom pochybuju. Já bych chtěl vidět, co tam je. Nic? Nic tam není. Nebo nic jsem tam neviděl, takhle. Tam je vidět truhla. Jo, protože se tam musím dostat. To dá rozum, vole. Ah, bože, Charlie a Harry, vy jste dvojka, vole, ten neumí čarovat a ty neumíš přemýšlet. Co je tady? Tam nemůžu. Jsem moc tlustej. No já jo, a já myslel, že Harry by se tam protáhl. No tak ne, no. Hvězda, hvězdička. Mrdá mrdička. Žabando. A proč nemůžu čarovat na takovou dálku? Tak hura. Ah, konečně, to jsem chtěl. Že já tady mám nechat dvě fazole. Už jste se tam určitě mlátil do hlavy, že jo. Ale ne, ale ne. Oh shit, ona má na zádech diamanty. Smaragdy, safíry. Všechny míry má. Íry teda. No, tak ty jsi mi tam úplně nastavila, holka. Ty spadnou šneci, že jo? Já už můžu jít dál, ale já tam čekám na špatný dveře celou dobu. OK, no, to je klasické já. Ej, my už toho máme jak svině. Co pak je tohle? Co pak to je? Já ani nevím, jak jsem si to všiml. Stříbrná karta. Ty vole, to je mrda. Ty vole, to jsem fakt kurevsky rád, že jsem si to všimnul. Jestli takovýhle menších tady bude víc, tak to nemám šance jako. Nemám šanci se sbírat všechny. No, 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 no. Ah, konec. Finally. Ten díl už je kurevsky dlouhý, tohle už musí stačit. Spy. A teď tě strčím dáme dolů. Tak. Jo, mám takový kousek. Oh shit, a tam vidím hvězdu. U něj kdo trefil, jo. Ale ne, ale ne. Já na to nesmím dupnout, aha. To bude asi taky jeden z těch problémů. Ej, tak co já tady musím zaklejt, abych se dostal sem? Semhle proto. Jež Maria, no to ne. To ne, to chci prostě. Za každou cenu. No, to se povedlo. Už jenom chviličku. Já musím začarovat všechny. To už je to dost dole.
Hele, ty máš dávno spát, vole, co já vím. Padej dolů. Olala. I tak tohle to jsem měl hodně těsný. Tohle taky. A jak jsem měl vzít tamtu? Nevím, sedu na to. Mr. Potter, you have completed my Rictal Semper challenge. The remaining time now becomes your personal high score. 9 z 10, no, to je ta jedna, co mi tam chybí. A 150 bodů, 157 bodů pro Nebelvír. Víte, zmrtky z Miozelu, neboli zmrtky. Jo, tak je to správné, tak to má být. Tak tohle to máme. Ho. Tak jo, dámy a pánové, ještě se koukneme. Jsem za tím týpkem, co právě. Kartu. Yes. Yes. A za 200. Za 243. Oh fuck you. No tak dobrý, koukneme se na moji kolekci. Tuhle jsme teďka dostali. Co to do prdele, Kirky Duke? Současnost solová kytaristka v populární kouzelnické skupině Tajemné sestry. No ještě aby nebyly tajemný, když má úsy, ty vole. Ok, 7 už mám. Mrdá. Tak, tady máme nějakou loutnistku. Loutnistu teda. Hartman Wintringham. Současnost hraje na loutnu v populární kouzelnické kapele Tajemné sestry. Aha, tak to máme dalšího. Myron Wagtail, současnost hlavní zpěvák v populární kouzelnické kapele Tajemné sestry. Je to moc samý... To budou všichni. Jo, Tajemné sestry. Merlot, Tajemné sestry. A bubeník Orsin, Tajemné sestry. Jo, tak to jsme se to dozvěděli hodně. Ok, dámy a pánové, pokud se vám tohle video líbilo, doufám, že ano, dávejte lajky, komentáře, odběry, navštěvujte moji facebookovou stránku, kterou najdete v popisku videa a já se na vás budu těšit u dalšího dílu. To je z mé strany vše a zase někdy. Čeeeee!